a já mám pro všechny Jany, kterých je opravdu požehnaně přes 275 tisíc, jednu malou krátkou básničku. Ano, dnes máš svátek, milá Jano, a tak ať je ti vše nejlepší přáno. Jano, Jani, Janičko, ať ti vždy svítí do tvého života sluníčko. Ty sama vždy rozdáváš všem lidem svým úsměvem radost. Smij se dál na svět a nemej už žádnou starost. Všechno nejlepší, krásně to oslavte. A společně ještě s ženami, které nosí jméno Vanessa, ten dnešní den oslavte co nejlíp. A i pro Vanessy mám takovou krátkou básničku. Vanessa, Vany nebo Vaneska je jako hvězda nebeská. Umí rozdávat lidem lásku, ale občas i přidá na čele ti vrásku. Je to však děvče milé a v její přítomnosti prožiješ i krásné chvíle. Je to žena inteligentní a zvídavá, která ve svém životě jen nerada prohrává. A já tímto přeju všem Vanesám, ať mají v tom svém životě co nejméně proher a ať jsou šťastné. A i vy to dneska krásně oslavte.